Tady nechce místo na vejškovku. A ochraňte ten barák tady, jo? Jeden s rozbrusem ještě, potřebuju jsem s rozbrusem, jo? Hele, zvedněte to a jeď se tam podívat, jo? Zdraví se na průzkum dovnitř, 1, 2, 3, 4, udělejte prud na žebřík, prosím vás, jo? Děkuju. Vejškovka je z boku a teďko nasadí vejškovku sem k ochraně tuto baráku, jo? Máš na starosti vnitř, jak budou ty dvě průzkumní skupiny. Zase postará tady do tuto venku, začneme to trošku nahlas, jo? No, pachovky chceš, jo? Dávejte pozor ze zhora, jo? První nadzemí je čistý, jo? Jo. Prosím tě, koupí i zábu tak hodně, jo? Jo, tady. Děkuji. Davide, je průzkumní skupiny vevnitř, je to čistý. Potvrdili mi, že tam nikdo není, jo? To jsou klíče nějak od toho baráku, potřebuji, abyste se podívali dovnitř, pokud možno až na půdu a tady na ten krov a podívali se, jak to tam vevnitř vypadá. Dobrý! To se ví? Pravák? Levák. Vydržka, všichni jsou venku. Super, výborně, všichni. Bohřátá není, jo?